Zdár pozemštění, tady je Jerin a já vás vítám u dnešního dílu ze hry OpenTTD a já ani nevím, co tady dneska budeme dělat, tady mám nějaký safe YouTube, takže ho nahrajeme a uvidíme, jo, je to asi ono, co jsem minule skončil, o, úžasné, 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 ježiš, co se tady děje? No počkat, jukneme se na tebe, no, ježiš, vy jste chudáci, vy nikam nemůžete. No teda, to by mě ani v nejmenším nenapadlo. Fakt vůbec. To je vážně pro mě úplně novinka tady. No nevadí, nevadí. Takže oni toho tady mají docela hodně, takže to jim já asi nedokážu všechno pozastavit. Ale čistě teoreticky. Aha, nemůžu ještě nic kupovat. Shift click. Oni mají hodnotu 171 milionů a já 25 milionů. No, oni mají ale 500 aut taky. Já mám jenom 8 vlaků. Nějakých 12 vozidel, no, tak to je rozdíl trošičku, ale ono jim to přijmu a zase jim to začalo vydělávat trochu do prčic. Tak co, kdybych vám to stopnul, kdybych vám to stopnul? Tady ne, tady jezdím i já. Ale tady by se vám, tady by se mi to hodilo, o, tady to bude nádherné. Taky vám to trošičku tady zastavíme. Nebojte. Bude to v pohodě. Maximální zastavení. Tak, koupíme nějaký vláček. Nová vozidla, kolik stojí? 108, 85, je ten podle mě nejlevnější za těch 85. Takže koupíme vozidlo, dáme ti tam nějaké osobní vagónky. A můžeš vyrazit vláčku. A pojď. My jim to pěkně, my jim to tady pěkně okořeníme. Tak, zastavuj. Tak, dobrý. Super, tak tady jsme jim to taky trošičku pozastavili, dobrý. A tady jezdí docela velkou dálku, tohle jim musí strašně vydělávat. Oni jezdí až sem. Co to tady dělají? Jo, oni tady těžej tohle to. Ježiš, potřebuje nutně nahradit. OMG, co s tím budeme dělat? Co s tím budeme dělat? Ale co ty plošinko, kolik ty toho tak vytěžíš? 81 tisíc. 144, tyjo, to nejde to špatný. Ale já pracuju dál, já pracuju tadyhle. To je trošičku něco jiného zas. No a já jsem tadyhle, počkej, ne, tohle to jsem nevozil, já jsem vozil tady železnou rudu. Měl by tady být nějaký moje vlaky. Na železnou rudu. Jo, tyhle ty. Jo, jasně. Tadyhle čistě teoreticky tady bych mohl vozit zrní někam. Někam. Kam. Sem. A nebo bych mohl rozšířit ještě to moje pro lidi, že to by se mohlo táhnout tudy takhle rovně, k tomu městečku tady. Takže tady to prořízneme. No, tohle to je stará tráť. Takže já jsem to tady furt ještě nepoopravoval. Tady to musíme všechno zvýšit. A tohle mě nezajímá. Čekat. To
ale to potřebujeme všechno zvýšit takhle. Tak potřebujeme to narovnat trošku. Takhle. Jo, tady to taky promáznem. Narovnáme. Tak. Narvem sem vláčky. Takhle. Tak, dáme tam semafory. Jeden, druhý. Tak. No, tady nám to vede dolů, no to je jedno. Tohle to bychom mohli pročistit, vyrovnat. Se hodí. Do toho se vyplatí investovat. My jsme trošku to tady urychlili. No a teďka... Hlavně to tady budu muset nějak udělat. Aby se mi tady ty vláčky nesekaly. Počkat, tady bych musel dát sema, počkat, ono dokonečně může vyvědět několika vlaků na jednou stejné úseku, které budou schopni zazovat si cestu do vlastního. Další náši se dají projet zezadu. Kombinované navěstí, lokomenované navěstí, jako zezadu, tím možná posledat, to nevím. Chová se stejně jako obyčejné, ale je nezbytné nastavit správnou barvu vězdových a... Co? To nechápu. Tohle to hledám. Toto tady změníme. Tohle to tady promáznem všechno takhle. Tak, tohle to jsem hledal. Díky tomu se mi to tady nebude tak ucpávat. Tak tady to všechno takhle popropojujem různě takhle náhodně. Aby se dalo je tu pojem všude, ono to není tolik potřeba, ale nevadí. Tak, takže sem narvem normální návěstidlo, ale sem dáme tohleto a to nás sem pustí jenom, když tady bude aspoň jedno volný. Protože jinak, kdybychom sem narvali tohle, tak ten vlak by sem vyjel a mohlo by se stát, že všechno by bylo ucpaný, tady by se to tady totálně ucpalo. A tady se mi to ucpalo nějak, počkat, co se to tu děje? Co se děje? Jo, on má poruchu. Ježíš, kam jedeš? Kam jedeš? Hele, ty prosím tě se otoč a nese mě tady moc. Jeď tudy pěkně, tady to projed dál. Tak. Jo, tady to promáznem. Snížíme. Narovnáme. Ou, tak tadyhle... Ne, nedovolej mi to. Tak, tady to snížíme. Kolik máme peněz? 14 mega. No, to je docela dobrý. Tak, kdybych tohle to mohl smáznout, tak bych to tady udělal rovně. Normálně bych to táhnul takhle sem. Jo, mohli bychom jim dát úplatek. Místní zpráva. 6 mega provedeme. Oni nás budou mít radši o něco. Když z začátku ne, to budou nasraní, že jim to tam řežem, ale pak budou úplně mega nadšený. Jak jsme to tam úplně, jim to tam skvěle udělali. Tak. Tohleto... Potřebuji dostat tady k tomu městečku. Takže teoreticky... Tady to vyrovnáme teda. Nejlepší by bylo... Tady udělat nějakou větší, takovou... Takovýhle nádraží tady uděláme.
Tak teďka to tady vybouráme trošičku, zjistíme, jo, tady jsme na tom docela dobře. Tak. Takže tady to natáhneme trošičku. Takhle. Kudy by to vedlo? Kudy by to vedlo jenom? Kde by to skončilo? Aha, to by skončilo tady. Takže jediná možnost by byla tunel. Tak, to by bylo takhle rovně. Nebo bych to mohl táhnout tudyma. Ale to je zase docela daleko, to by jelo. To bych musel odvočit k městu, jo. Tak počkat, tady bych to musel šoupnout ještě o dva. O dva, nebo počkat, ne. Jo, takže to vyřízneme tadyhle, takhle rovně, vedle toho. Tady nám nestojí nic v podstatě v cestě, takže to bude docela v pohodě. Takhle. Tak, ono to tady docela klesá. Takže nejdřív to tady vyrovnáme takhle. Tak to... Počkat, co se to tady... Aha, já nemám prachy na to. Jo, tady mi ten vláček nemůže nikam jet, chudák. Jsem mu tam smazal. Co se tady děje? Co je tady za Aha, tady je ten problém. Tady je ten problém. Tam totiž... Jsem to neměl elektrifikovaný. Jajajaj. No to já jsem si nevšiml, kurňa. Tak jeďte. Teďka už můžete jet tam, kam potřebujete. Ježiš, já jsem to posral. No tenhle ten fakt nemůže nikam jet, no ale... Tak jo. Dobrý. Tady uděláme asi tunílek. A tady to ještě vyrovnáme kousek. Ježíš, já mám prachy. No, vlaky mi zastarávají, no to známe. O, ježiš, mě vy proděláváte. To snad ne. Mi neříkejte, že proděláváte. Chudáci. Ale stejně vydělávají víc než já, takže... Ježiš, já na to nemám prachy. Aha, ono je tady řeka. Prčit, co mi to tady mi došly prachy, že se to nevyrovnalo, či co? Tak, tady to potřebujeme vybourat celý. Tak. Tohle to narovnáme. Tohle to uděláme cestičku. Tak, tady to uděláme rovně. Dobrý. Tak, železnici tady máme. Ale proč já bych... Nemůžu tady něco zbourat. Prčiť. Proč to tady nemůžu vybourat? Já bych tady nejradši tyhle baráky vyboural, udělal si tady most. Prčiť. Jak příšerné. To je jedno.
Dobře, no tak sem vrátím tohle to teda, no. Ale co je na tom příšerný, to nechápu teda. Tak jeďte. Máme tam ty semafory zas. Tak. Jak to může být příšerný? Když tam furt mají vlak jezděj. Jak jste vy na tom? Jste taky na mě totálně nasraný nebo ne? Dobré. No tyhle jsou v pohodě. No. Jasně, že je to dobrý. No, nevím, co mají za problém furt. Tak. Tak. Tohle je dobrý. Šest a půl mega mám. Dobrý, tak to bych mohl pokročit tady na tom. Teďka fakt jestli udělat tunel. A víš to tady někde. Nebo to natáhnout sem. Ale zase takových zatáček tady furt musím dělat. Že proč jsou na mě? Příšerné, když jsem vám dotoval rekonstrukci silnic a vám se to furt nezdá, ježiš, to je příšerný s těma lidma. No nevadí, takže my to tady vyrovnáme, nebudeme si s tím srát, prostě to vyrovnáme. Tak, tak tady to uděláme jak? Tady to předěláme. Znova. Očka, tady to. Oh. Tady to vyrovnáme, co to jenom půjde. Mhm. Takže tady to budeme muset takhle posunout o kousek. Tak. Tak, vyrovnáme to ještě kousíček. Aha, tady to už nejde. Takže tady to sníží. Tady to nějak necháme tak jako na pospas osudu. Aha. Zvýšíme to tady. Aha, tady to nejde. Nemůžeme vybourat aspoň tu cestu. Kurňa. Tak nic, tak tohle... Ty všechny, je to tady podělaný celý. Počkat, odkaď. Já sem budu já tady budu táhnout most. Tak. Takhle. Jo, dobrý. Potom časem, kdyby se mi podařilo tohleto vybourat, tak to tam nějak předěláme, ale... Tak. A teďka. Tadyhle to taky zrušíme všechno. Jo, dobrý. Tak, tady pojedeme dolů. Kousek. Jo, tady vyjedeme nahoru. Ještě jinak, já bych to tady rovnou mohl všechno zvednout. Ještě o dva bloky nahoru. Aby se mi ty tady vlaky tady už... Tak. Co mohu udělat předtím? Bych ušetřil spoustu peněz. No, nevadí. Tak, vytáhneme to semdlec. Takhle. Tak a teďka to potřebujeme nějako...
Aha. Dobrý. Jo, to vyšlo. Tak. Tak, tady to spojíme. A máme to. Tak, máme tady spojený to až... Ne, tady to nemáme. Tak, tady to takhle spojíme. Takhle, tady to všude popropujeme. Uděláme tady takhle spojení, jak to jen půjde. Není to potřeba, ale... Kdyby náhodou jsem, abych se pak nemusel divit, proč mi tam zrovna to nejde zatočit. Tak, takhle, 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 takhle. Tak, dobrý. Teďka jsem narvem semafory. 1, 2, 3, 4, 5, dobrý. Tak, jsem narvem jeden. Jsem narvem tenhle ten. Počkat. Ale ty bys... Že on se to dá zase obět oběma stranama. To je debilní. To je jedno. Prosím vás, jezděte tudy, vlaky. Já doufám, že tam tudy budou jezdit, že to nebudou posrávat. No teďka, možná, že bych, může to připojit tady, jo tady to takhle, jo tady to ještě vybouráme, tady to vyrovnáme, tak, vytáhneme to nahoru, spojíme to. Ou, oh, dobrčic. Nechci to mít takovýhle nehezký. Tak. Tady dáme, jo, dobrý, semafory máme. Tak, jenže my nemůžeme jít sem, takže bychom to teoreticky měli ještě narovat tady z té strany nějakou. No a teďka jak to udělat? Že my to tady asi zvedneme. Vohodně. Tak. To vyrovnáme trošku. Aha, nemáme dost peněz. Takže musíme počkat, až nám tady dojezdí vlaky nějako. Jak jsme na tom tady? Nebo tady, tady jak jsme na tom? 700 cestujících. O, to je dobrý. Proč ty vlaky nejezdí přímo sem? To mi se mám narvat zkrátku, či co? Tak, dobrý. Jo, máme nějaký prachy, že můžeme pokračovat tady na tom. Tak, teďka to vytáhneme nahoru. Jo, tady to vyrovnáme ještě kousek. Tak, tadyhle to připojíme. Takhle. Takhle a takhle. Tady to vybouráme, ať to... Tam jsou správně semafory. Tak. Tady jeden, druhý. Já se obávám, že tenhle ten nebude fungovat. Tak. Dobrý. Dobrý. Tak teďka by to snad mělo fungovat, takže... Uděláme několik vlaků. Nová vozidla. Jak je tenhle rychlej? Teda má 4000, 3,5. Tak
a 201 km. Koupíme vozidlo, dáme mu tam spoustu vagónů. Ještě a pak nějaký poštovní vagóny. Tak, dáme. Jo, ještě dáme, kudy budeš jezdit. Ty totiž budeš jezdit ten odsaď sem. Ty budeš takový rychlý tady. Tak. Jo, dobrý. Tak, my tě naklonujeme. Aha, nemáme prachy. Ale víš co, tak jeď. Uvidíme, jak to s tebou bude. A proč pro boha? Nechci. Tak tohle. Kolik máme? O, máme pěkný peníze, takže naklonujeme vlak. Tenhle ten. Můžeš jet. Tak, super. Tady je spousta lidí, to. Tábor to snad unese, když tady bude jezdit takových lidí. No, budem to vozit docela daleko, tak co, jak jsou na tom, no tyhle, oni furt vydělávají, já je nikdy nedoženu, já nejsem v tom tak dobrý, jako ty kompy, ale, no, pořád ještě nemůžu nic, no, škoda, nevadí, no. Tak, čistě teoreticky by jsem už mohl tenhle ten rychlík přijet, tak uvidíme, kolik nám to vydělá. 45, 33. Ano, toto se nám líbí. Kolik jsi vydělal? Čeká, ne, tohle, vláčky chci. Ježiš, a furt klikám vláčky. Které je ten nejnovější? Tady na 0,5 mega vydělal, dobrý. Tak. Tenhle ten už je asi. Spolehlivost 0%. Ale tak zajeď do depa, prosím tě. Ty máš jakou spolehlivost? Zajeď do depa. A asi vás tady povyměňujem, no. Takže tebe prodáme. Co? Jak se tě zbavím? Teďka takový prd vydělal z toho. Nevadí. Můžeme koupit nové vozidlo. Tahle ta elektrická, no, to je úplně koupit vozidlo. Tak, dáme ti nějaký vagónky. A i nějaký ty poštovní ti tam narvem. Tak a ty budeš jezdit jenom, nebo ne jenom, budeš jezdit sem. Potom sem. Počkat.
Ne, počkat. Hovno. Ty. Počkat, počkat, smazat, smazat. To musím všechno smazat. Pojedeš. Sem. Potom. Sem. Potom. Sem. Pak sem. A když mám ty, tak tě můžu naklonovat. Tak chvilku počkáme. A naklonujem vás. A můžete vyrazit, chlapci. Tak. No, to jsou vláčky. WTF? Co to bylo? Tyjo, co se to tady? No to jsou hajzly. Tyjo. WTF? To tady... To zná, není možný, že to vozí takhle daleko. No se nedivím, že vydělávají, když to vozí... Proboha. To já tady úplně šťastný, jak jsem tady udělal dlouhý něco a oni to tady mají přes celou mapu. To snad není možný. Hele. Kam ty prosím tě jedeš? Počkej. Míří do té... Co tady jako? Počkat, to tak jako já furt nechápu, co tady dělá. To byl nějaký bug nebo co? Tady kroužej ty vlaky. Růza. No. Tak co, máme už nějakou hodnotu společnosti? 34 mega. O, tak to není zas tak špatný, ale mohlo by to být teda lepší. Tak. Tak co, vyděláváme? Koukneme se na mašinky. Jo, tyhle ty jsou nový. No. A... co je na tom? To je, že je starý? To on je starý asi, no. Bohužel, všechno nám tady stárne. Musel bych to nějak obnovovat. Počkej, není to tady nějak... Nikdo nemá depo v jízdním řádu. Nevadí. Tak, no, vyděláváme pěkný prachy, ale tamhle ten vydělává určitě, no, ten vydělává mnohem víc. Ale to já fakt nezvládám to ovládat tolik najednou, to je nad moje síly. Tak, ty si tady něco vyděláš, teda, nabereš? Tady nám to všechno funguje zatím, to je dobrý. Líbí se mi to, jak konečně mi to jako docela funguje. To moje železnice. A tyhle ty hajzly. My tady kradou uhlí. Hajzlové. Tyjo.
Cigáni jedny, no nic. Nevadí, já myslím, že pro dnešní video by to mohlo být všechno. Já doufám, že se vám video líbilo. Napište když tak nějaký koment, nebo dejte like, nebo dejte odběr. A já se s vámi pro dnešní den loučím a snad se uvidíme někdy příště. Tak zatím čus.